Dobrý den, já jsem váš nový instruktor na Smartboby a teďka vás budu učit, jak se na tom jezdí. Je to moderní záležitost, jo. Vidím, tam to je takový kus planíka, tohle už má dokonce i tyhle páčky. Vidíte, má novou kostrč. No, tak asi bych na to měl nastoupit, že jo? Jo, tak to Rozhodně. Já vám to taky podržím. děkuji, prosím. No zase nám pryč, že jo? Myslím, chytne jako ořeš, že jo? Aha. Čekaj, jedem. Můžem na to. Jupi! Já spadám! Aj, jsme se nerozděli! Pomalu pojede. Děro, neviděla jste si nic. Dobrý, mám novou kostrč. Tak já vás teďka nechám, abyste si ho zkusil sám. Tady vám přidám pro vás. To použije jako hůl, tohle to lepší. Tak to bude to zábavu. Tak si to hůl Jo. děkuji, tak asi vezmu. To neujeli, koníček uzranej. To vyhneme na to. Já ti poděkuji. Já vám to držím. Děkuji. Co je lasovo to a co je lasovo slabo, tak je to těžký určit. Tak pozor, sakra, to něco to jo, sakryš. Hop! Puste mě, pane! Já jedu! Jdi na sebou, kostrčí! Velmi nový jméno mi snad! Jedem! Jupi! Já! Loučí se. Honda.